Ahoj, jak se máte? Je mi to úplně jedno. Právě jsem v Plasma Place a chci vám odpovědět na nějaký mýty a hejty, který nám posíláte. Takže Pavel se ptá, nebo spíš říká, že krevní plasma se prý prodává do zahraničí za těžký prachy. No tak to není úplně pravda, protože tady u nás v Čechách nemáme žádného zpracovatele, který by tu plasmu zpracoval, takže ji posíláme do Evropské unie, tam se zpracuje a udělají se z ní léky, které pomáhají i tady v Česku. Eliška říká, že časté darování plazmy určitě oslabuje organismus. Tak to taky není pravda. Plazma, kterou ti tady odeberou totiž, se ti obnoví do 2 dnů. Nejsou to žádný upíři. No a taky tady Bohumil říká, že darovat si máš zdarma, ne pro prachy. No samozřejmě můžete darovat svoji plazmu zdarma, ale někdo si má taky nějaký spojený náklady, třeba za cestu nebo čas v práci, kde nemůže být. Takže těch 700 korun, co dostanete, berte nebo nechte, záleží na vás. Je mi to úplně jedno, nazdar!